Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 7, strana 4, cvičení 1, přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první řádek. Máme sedm dopisů a posíláme nula dopisů. Na co se tak můžeme zeptat? Kolik nám dopisu zůstalo? 7 dopisů, 7 koleček. Posíláme 0 dopisů, žádný dopis, nic škrtat nebudeme. Takže příklad 7, bez, neboli minus, když posíláme, tak nám ubývá, ale tentokrát nám nic neubývá bez 0, protože posíláme 0 dopisu, neposíláme nic. 7 bez 0 rovná se 7. Takže na otázku, kolik nám zůstalo dopisů. Zůstali nám, zůstalo nám sedm dopisů. Tak, další řádek. Ela má sedm dopisů a posílá jeden dopis. Kolik dopisů Ele zůstalo? Sedm dopisů, sedm koleček, posílá jeden, jeden škrtneme, vypočítáme sedm, bez jedné rovná se šest. Ele Zůstalo 6 dopisů. Třetí řádek. Ola má 7 dopisů a posílá 2 dopisy. 7 dopisů pošleme 2. Příklad 7 bez 2 rovná se 5. Takže na otázku, kolik dopisů zůstalo Ole, odpovídáme. Ole zůstalo 5 dopisů. Čtvrtý řádek. Pepa má 7 dopisů a posílá 3 dopisy. Kolik zůstalo Pepovi dopisů? I hned napíšu příklad. 7 bez 3 rovná se 4. Pepovi zůstaly 4 dopisy. Další část cvičení už udělejte sami. Čtěte, prohlédněte si znázornění, napište příklad a vypočítejte. Nezapomeňte na otázku a odpověď.